Já bych v žádném případě neřekl, že Arthur Clarke je capo di tutti capi, jak říkají mafiáni, je naprosto skvělý v té technologické science fiction. Jenomže víte, to máte, když začnete technologickou a dobrodružstvím, je to zcela logické, ale pak se začnete ptát. A začnete objevovat lidi, jako byl Zemjatin, jako byl Orwell, Thieves, jo, a jiní, kteří viděli tu budoucnost v trošku jiném světle a zabývali se tou budoucností v souvislosti s existencí člověka. Čili já bych se nepokoušel nějakým způsobem říct, kdo byl nebo kdo je. Nebo nebyl. Dobře, ale to už jsme možná se dotkli tak trošičku i té filozofie, i bytí, nebytí. Ten svět sci-fi a fantasy je, řekněme, pro někoho iracionální. Není úspěch právě sci-fi a té fantasy, viz Harry Potter. Právě proto, že ten svět je náchylný právě k té iracionalitě. No, já si osobně myslím, že každý chce vidět svět trošku v jiném světle. A ta racionalita nebo iracionalita, to je právo každého z nás se k tomuhle tomu žánru postavit. Víte, ono se říká, že nejenom u nás, ale i ve světě cirka 5% populace čte tento žánr. Já bych třeba neřekl, že je to až tak moc, nebo možná je to víc, možná je to míň, ale je to o tom, že lidi to někdy čtou a ani neví, že to čtou. Když vezmete filozofujícího Jorge Luis Borgese, který je naprosto geniální a dokonalý, vidíte, a jsem u slova geniální, ale to je Robert Heinlein třeba. Jo, to byl ten lem, který v žádném případě se nevěnoval jenom science fiction, ten dokonce to potom i nerad slyšel, ale jeho suma technologie, jeho filozofické věci, velmi, byl to lékař mimo jiné. Tak ono konec konců dá se říct, možná, že spisovatelé sci-fi tíhnou jakoby i k té vědě. Konec konců Arthur Clarke vystudoval matematiku, fyziku. Obecně vůbec. Vědci se možná často vyjadřují takovými kondicionály, říkají možná, snad, pravděpodobně. Kdybychom to vztáhli, a teď se koukám na ten váš plakát Eurokonu, kdybychom to vztáhli, řekněme, k těm mimozemským civilizacím, věříte na mimozemšťany? Víte, bylo by strašně smutné být v tom vesmíru sám. Stačí to jako odpověď? Tak možná stačí, věřím. Ale vzpomínám si, že jeden americký fyzik, teď se mi nevybaví to jméno, prohlásil, že čím více toho o vesmíru víme, tím více zdá se, jakoby Bůh, tvůrce, měl přesnou představu, že jednou my lidé přijdeme. Věříte, že náš život je, řekněme, předem naprogramován? I s těmito úvahami už jsem se setkal. Taková ta determinace do jisté míry, řekněme, že ano, ale vždycky máme možnost nějakým způsobem ovlivnit své okolí svým jednáním, chováním. Vždycky to jde. Ale kdo jsme a kam jdeme? Já nevím, já bych možná to nechal trošičku meditaci třeba v kostelní lavici. Takže vy... Nebo v přírodě. V Boha nevěříte. Já neříkám, že věřím, já neříkám, že nevěřím. Každý věříme něčemu a já si svou víru nechávám sám pro sebe. Jsme svědky teď nebývalých přírodních katastrof na planetě Zemi, povodně v Pákistánu a požáry v Rusku. Ty katastrofy vedou k úvahám, řekněme, o konci i světa. Konec konců podle majského kalendáře by to mělo být už v roce 2012 údajně. Kdyby žil Arthur Clarke, který dokázal tak trošičku možná předpovídat, co by asi řekl? Že si počká. Že si počká. A k majskému kalendáři samozřejmě, že se okamžitě obrátila, ozvala jiná skupina vědců, která říká, tak to vůbec není. Je pravda, že ta kumulace
řekněme, nepříznivých faktorů ovlivňujících naši existenci, je někdy až trošku děsivá. Pokud vím, Sibylino proroctví taky nebylo zrovna dvakrát optimistické. Jako, já jsem se narodil jako optimista, takže pevně věřím, že to ještě chvilku vydrží. Dobře, tak na závěr, co byste vy jako scifista přál sci-fi tématu, tomuto žánru, co byste přál fantasy literatuře, co byste přál vůbec české kultuře? V české kultuře bych přál spoustu skvělých autorů, herců, spoustu skvělé muziky, výtvarníků. Co bych přál? Science fiction? Ať jde svou vyšlapanou cestou. Oni lidi neopustí. A jestli se budou zabývat dobrem a vzlem ve fantasy, anebo technologickými problémy, třeba je to kopne. Třeba začnou přemýšlet trošičku jinak. Třeba budou o něco chytřejší. Přál bych ji, aby šla svou cestou dál a nezastavovala se. Ona se bude vyvíjet určitě dál. A aby lidé byli stále víc a víc zvídavější. To je mé zbožné přání. Říká Aleš Koval, organizátor evropského setkání scifistů, evropského setkání festivalu s názvem Eurocon Tricon 2010 v Českém a Polském Těšíně. Vám moc krát děkuji za návštěvu u nás, za rozhovor. Děkuji. Přeji mnoho úspěchů, hlavně Eurokonu. No a vám divákům přeji třeba návštěvu Českého a Polského Těšína příští týden 26. srpna, kdy Eurokon začíná. Přeji příjemnou dobrou noc. Letní putování vám představí známé turistické cíle i místa, která stojí za prohlídku a přispěla na ně Evropská unie. Dnes budeme putovat po hlavním městě Praze. První navštívíme atrakci, která se ukrývá pod pražským